Už hráli venku, ne? No, jenom jeden stop, jo? Po dvou žlutech jeden. Hm? No, nebo tady ty. Hele, na střídačce. On nechtěl od začátku. Thank you.
A je to foul nebyl. Thank you.
placený, tady vidět, vole. Já nevím, tady odtud to nebylo vidět. Smrku, jo? A to je, jo? Tam si nevíjí.
Kastner 6, Růžička Jan. Oh, good.
Florian Josef. Yes.
piči! All the way.